No ale ptáš se úplně na debilní otázky. Vláďo, jako proč se ptáš, kolik beru, nebo jestli beru stejně jako Leoš. To ví každý debil, že Leoš bere za do moderaci, já nevím, tam 200-300 tisíc, to tady nebere, to dobře, Bouček ještě bere možná 150, kdo tam ještě, Marek Eben si vezme 2 kila a pak je propast, pak je prostě macocha, konec, tam jako... Eben je levnější než Mareš? Ale to je teď, Vláďo, úplně jedno, jestli kdo je levnější, ale jestli Eben, Bouček nebo Leoš, teď ty srovnáváš prostě Lidl a Mercedes, chápeš to? Jako... Tohle show je vlastně pro lidi, kteří nikoho nezajímají. Takže tě vítám tady mezi svými a jak dlouho jsi čekal, než tě pozveme? Kurde, to je ale fajný podcast.